Záhlinice jsou obec, která je vzdálena zhruba 3 km od Hulína. Historicky byla k městu Hulínu připojena v roce 1985 jako místní část. Připomínky obce jsou však už mnohem starší, už od roku 1355. Jádro zástavby Záhlinic tvoří klasická návesní ulicovka. Jejím středu byl v roce 1848 vybudován kostel Na Nebevzetí Panny Marie. Kromě kostela si zasluhuje zmínit taky obecní dům, kde je dnes umístěno muzeum Františka Skopalíka. Muzeum Františka Skopalíka vzpomíná významnou osobnost, která se v Záhlinicích narodila, významného našeho rodáka, který byl v roce 1861 zvolen starostou obce záhlinické a působil v této funkci řadu let. Byl to také poslanec zemského sněmu a poslanec Říšské rady a proto si myslíme, že muzeum, které je mu věnováno, si určitě zaslouží. Mimo jiné se zasloužil také o to, že je jeden ze základních kamenů Národního divadla, které bylo budováno v té době, nese nápis Záhlinice na Moravě, tobě vlastíku slávě. Takže z Hané byla do Prahy s tímto základním kamenem, který vytěžili na Slivotíně v lomu, vyslána velká výprava a tento pomník můžou lidé najít v Praze v Národním divadle ještě dnes. Obec má v současné době asi 350 obyvatel, má, tak jak každá obec má mít základní občanskou vybavenost, takže tu máme obecní hospodu, máme tady obchod, je tu vybudován poměrně slušný sportovní areál s fotbalovým hřištěm, máme tu výborně fungující sbor dobrovolných hasičů, Sokola, aktivní cvičenkyně, Sokolky, a či obec žije do dneška poměrně významným aktivním životem. Tak podle mého názoru nejkrásnější pohled na Záhlinice je od záhlinických rybníků, což je velmi významná, krásná oblast, která si zaslouží zmínku, protože patří mezi nejvýznamnější hnízdiště ptačí na Moravě a je to oblast, která slouží taky odpočinku, cestovnímu ruchu. Často ji navštěvují cyklisté na projížďkách a samozřejmě ornitologové, kteří zde mají možnost sledovat řadu druhů. Takže přestože jsou Záhlinice malá obec, má určitě projíždějícím a návštěvníkům co nabídnout, ať už je to z těch přírodních krás nebo z historie našeho kraje, a samozřejmě, že do Záhlinic všechny kolem jdoucí a kolem cestující srdečně zveme. Dobrý den, vítejte v Záhlinicích v muzeu Františka Skopalíka a pojďte dál. Tato budova byla postavena v roce 1880 jako obecní dům. V roce 2012 byla provedena celková rozsáhlá rekonstrukce. V prvním patře jsou expozice, pojďme se podívat nahoru. František Skopalík, významný záhlinický rodák, žil v 19. století, narodil se 1822 a zemřel při volbách v roce 1891. Jeho práci ovlivnilo celé to 19. století, v kterém on žil v podstatě století plný ekonomických a hospodářských změn. František Skopalík už ve svých 21 letech byl zvolený za staršího souseda, což bylo na tu dobu neobvyklé. 30 roků byl v Záhlinicích jako starosta, jako člen brněnského moravského sněmu a byl zvolený i jako poslanec Říšského sněmu ve Vídni. Zasloužil se v Záhlinicích o to, aby se postavil kostel,
Původně to byla jenom kaplička. V 50. letech 19. století se domluvil s místními rolníky a uskutečnili dobrovolné scelování pozemků, první v Rakouské-Uherské říši. Za tento počin dostal vyznamenání od Františka Josefa řád záslužného kříže. Za zřízení farnosti a postavení kostela dostal vyznamenání od svatého otce řád svatého Silvestra. Obec Záhlinice se dávala jako za vzor, že byla vzorně uklizená, nechodili po v návsi husy a drůbež. V sobotu večer náves byla řádně uklizená, aby na neděli byla obec v pořádku. Význačné v té době bylo i to, že obec měla zpevněnou cestu, vydlážděné chodníky podél budov a náves byla vysázená ovocnými stromy. Razil heslo Jmění obce je svaté. Nástěnné malby pochází z doby, když se stavěla tady ta budova. Při rekonstrukci se zjistilo, že malby jsou ve velmi špatném stavu. Šlo už o rekonstrukci, nešlo o restaurování. Jedná se o místnost tady tu, je to místnost ze života Záhlenic a vedlejší místnost ze života Františka Skopalíka. Toto je František Skopalík a jeho bratr Antonín jako první radní a Antonín Sobek jako druhý radní. Bysta, kterou vidíte, je zachráněná z cukrovaru Kroměříže, byl jedním ze zakladatelů tohoto cukrovaru. Při zasedání Moravského sněmu i Říšského sněmu, při audiencích u svatého otce a u Františka Josefa zásadně vystupoval v kroji a mluvil česky. Vlastně jako spolek pokračujeme v duchu Františka Skopalíka, že sbíráme staré věci, snažíme se připomínat mládeži, jak to kdysi vypadalo. Máme spoustu starých fotografií, které připomínají vzhled naší obce ještě z doby Františka Skopalíka. Náš významný rodák František Skopalík už za svého života byl hodně známou osobností a mimo jiné, že byl znalec zemědělství, byl hodně vzdělaný, tak ho zajímala historie. Ta historie ho velice zajímala, sbíral různé předměty, sbíral knihy a podařilo se mu také zachránit část Napajedalského archivu před skartováním v Tišnově. A to všechno vlastně on na své náklady nechal navozit sem do Záhlinic. No a přál si taky ve své závěti, aby tady z té budovy, kterou nechal postavit v roce 1880, se vytvořilo po jeho smrti muzeum, právě z těch jeho sbírek. Fakt je, že se to muzeum podařilo sestavit až v roce 1935. Bylo tady spousta věcí. Podle starých fotografií vidíme, že plné skříně věcí, spousta všelijakých i zemědělských strojů. Ale v 50. letech se začaly muzea, taková ta vesnická muzea likvidovat, tak všechno se odvezlo něco do Holešova, něco do Kroměříže a v podstatě tady nezbylo nic, víceméně torzo. Na popud paní Suchánkové, která je přímým potomkem Skopalíkova rodu, když František Skopalík neměl své vlastní děti, ale od jeho bratrů, tak ta paní Suchánková nás dala dohromady, nás 5
důchodkyň, aby jsme to muzeum se pokusili znovu obnovit. Vypadalo to tady jako hrozně, okna nám málem vypadávaly, topit jsme si mohli v jedné místnosti jenom. No ale začali jsme se scházet, začalo nás to bavit, sehnali jsme si docela dobrého řemeslníka, který nám takové ty nejhorší věci opravil. A v roce 2007 jsme se nechali zaregistrovat jako občanské sdružení. Naším hlavním úkolem bylo to muzeum tady zachovat. Nějakým způsobem dokázat, aby sem lidi začali chodit, aby si vlastně místní lidé připomněli toho svého významného rodáka Františka Skopalíka. Dá se říct, že to muzeum se nám podařilo docela jako zpřístupnit. Dělali jsme tady často všelaké výstavy z místních sbírek, co nám kdo půjčil, protože u lidí pořád ještě nějaké takové památky na dřívější dobu jsou. No a fakt je, že loni Městský úřad v Hulíně nám pomohl celou tu budovu zrekonstruovat a to muzeum, tak jak si to František Skopalík přál, tady vlastně už je. Kostel v Záhlinicích byl postaven v letech 1847 až 1848 v místech, kde původně stála dřevěná zvonice, jež roku 1717 vyhořela. O jeho stavbě bylo rozhodnuto na valné hromadě občanů Záhlinic koncem prosince roku 1846. Pomocné práce zajišťovali občané své pomoci období žní i třeba dlouho do noci. Den posvěcení byl stanoven na 24. září 1848. Chvála Kristu, zdravím vás křesťanským pozdravem a vítám vás v našem kostele. Patronkou našeho kostela je Panna Maria na nebe vzatá, Matka Ježíšova, která byla po skončení pozemské pouti vzatá s tělem i duší do nebe. Ona tam byla vzatá pro zásluhy, pro spolupráci s Ježíšem. Lidé se k Panně Marii jako k Matce Ježíšově obrací. Byla korunována za královnu nebe i země, často se jí svěřují. Pro Ježíše královat znamená sloužit. Panna Maria je služebnice nejvyšší. Ona nám pomáhá, vyprošuje nám od Boha potřebné milosti, abychom i my doputovali do nebeského království. Původní kostel byl rozšířen roku 1866 o současný presbytář. K němu byla téhož roku přistavěna i sakristie. Roku 1890 je přistavena věž do současné podoby z bání a makovicí a křížem nahoře. Současná podoba věže pochází z roku 1998, kdy byla provedena větší rekonstrukce. Věž dostala měděné oplechování. Dělo se tak u příležitosti 150. výročí posvěcení kostela. Oltář pochází z roku 1929 a nahrazuje původní dřevěný oltář, který je k vidění v muzeu Františka Skopalíka. Byl vystaven u příležitosti 1000. výročí
mučednické smrti svatého Václava. Křížová cesta nahradila původní křížovou cestu, která byla darem výměnkářky Barbory Sobkové. Je malována na měděném plechu a zasazena do původních rámů. Varhany byly pořízeny nákladem 950 zlatých a v roce 1953 dostali elektrický pohon. Nové přenosné elektrofonické varhany byly pak pořízeny v roce 1992. Vitrážová okna pocházejí z roku 1881. 4 okna v přední části lodi navrhl knížecí arcibiskupský architekt Mereta. Byla vyrobena v Mnichově za cenu asi 800 zlatých. Představují Jana Nepomuckého, Jana Křtitele, Anděla Strážce a svatého Jiřího. V roku 2008 byly všechny vitráže zrenovovány. Nástropní malby jsou z roku 1902 a jejich autorem je malíř Křeček z Kroměříže. Jsou to již 4. zvony v historii kostela. Nahradili zvony, které byly rekvírované v období druhé světové války. Větší zvon o váze 180 kg nese nápis k 1100. výročí smrti svatého Metoděje dali zhotovit farníci ze Záhlinic. Menší zvon váží 80 kg a má nápis Svatý Anděle Strážný, ochraňuj věřící v Ježíše Krista, Záhlinice, léta páně 1986. Jak třeba vidíte ten přínos z Kopalíka? Ten byl velice veliký, protože on byl za první hoževnatý a starostlivé a chtěl, aby jako ta obec zkvétala, aby se o ní, jak když vědělo, aby se o ní mluvilo a aby byla pěkná. A čeho si třeba lidi víc vážili v té vaší době? A čeho si třeba váží víc lidi dneska? No, nebo... čeho si vážili si víc takové soudržnosti v rodině. Více scházeli, rozhodně bylo víc lidí v kostele, tady nebyla půlnoční, ale byla o 5 hodinách jitřní. Tak my, děcka, jsme stáli až na ten stupínku. Až na ten, to byl plný kostel, a i o těch 5 hodinách to ráno. No teď, když je kostel, kdy chce, je tam ve všední den 10 lidí. 1726, 30. dubna, zastihla velká bouřka Veroniku Hvaruzovu z čísla 10, když šla po cestě v loukách stlumačovat z kostela. A schovala se pod strom. A tam ji zabil blesk a byla utlučená klompami. Tak to se stalo 1726. Rodiče Veroniky v těch místech postavili kapličku dřevěnou a 1872 se kaplička vyvrátila, takže 1873 přes zimu na náklady obce byla vzděná kaplička vystavena o něco výše na svahu.
Tak potom tady máme takové významné podnik, pivovár, který fungoval, vařilo se tu dost piva a byl postavený 1895, no ale potom se to jaksi nepodařilo a pivovar přišel do prodeje, ucházel se o to taky Baťa, ale nebylo mu to prodané, protože nabízel jako málo peněz, tak to bylo prodané pivovaru Přerov. Dráha se začala stavět 1841. 1804, no tak to víte, že to byla taky událost, když tady jel první vlak, kde si to tady mám napsaný, když tu jel první vlak z Břeclavě do Přerova, ale brzo to zevšednělo. Taky my záhřinští nemůžeme zapomnět, že tady máme rybníky hned za samou dědino a že ty rybníky jsou udělané na loukách. V tom 57, než byly rybníky, tak se tam choval dobytek a normálně se tam hospodařilo, pěstovalo se tam obilí, řepa se tam pěstovala, normálně tam bylo zemědělství. Jak se třeba bavili děcka ve vaší době a dneska třeba, když jsou na internetu a baví se třeba na internetu? No, tak dnes mají televizi a internet. Televizi a internet. A my jsme hráli na četníky a na zloděje. Třeba my jsme sáňkovali u Horákovýho 13. na kopečku. Kuličky jsme hrávali před číslem 17, Janál, jak bydlí teď. To byla poslední došková chalupa, tu já si ještě pamatuju. Ty dětské hry, to byly tak do těch 10 let, od 10 let už se muselo slípky poštěť a husy na broďák zavolat, teda spolat a zehnat dom. A takový hospodářství už prostě. Ano, tady to byla čistě hospoda a ti železňáci a pivovár. Tak už to jaksi vymizelo. Aj ty rodiny se odstěhovali, rozpadly, mladí lidi odešli do škol, ze škol se poženili, zostali v městě ledakde. Všechno, co jsme viděli, tak nás uvedlo do minulosti, do historie, těm věcem minulým. Ale je to důležité, ale my u toho jenom nemůžeme zůstat, protože žijeme v přítomnosti. A přesto si myslím, že ten směr, o který bychom se měli snažit, tak je do budoucnosti. Velká osobnost rodáka Františka Skupalíka, to je velká výzva, to je inspirace. On mnoho udělal, nejenom pro Záhlinice, ale udělal mnoho i pro další. Protože nemyslel jenom sám na sebe, nehleděl sám na sebe, ale snažil se, usiloval, budovat, myslel na budoucnost. A tak myslím, že bychom měli i my se vynasnažit, se mu tak nějak připodobnit a nemyslet jenom na sebe, nespokojit se, nečerpat z té minulosti, z těch hodnot, které nám nechali předkové, co zůstalo po nich, spokojit se v té přítomnosti, jak si zabydlet se, ale myslet na ty budoucí generace. Aby taky po nás zůstalo něco velikého, něco významného. Abychom my byli taky užiteční. Takže přeji
všem, abychom se o to snažili a myslím si, že když se o to budeme snažit, tak se nám bude už teď dobře žít a bude se dobře taky žít těm budoucím generacím.